Už. O, už to nahrává. Jsi přes to zamatlaný okno vůbec bude něco vidět. 50 pravá 1. Jejda. Padesát pravá 1. 80 brzda pravá 5 odboč. Hned levá 5 klouže moc. 80 levá 9. 30 pravá 9. 150 pravá 9. 30 levá 5 teč. 20 levá 5 středem. 150 levá 5 výjezd vlevo. 20 pravá 5 ven. 80 levá 5 ne. 50 levá, ne, jsem říkala, levá 3 středem. Váže pravá 1 vpravo, 50 pravá 5. Levá 6 přes. Ty to máš vypočítaný, čeče, váže levá 1, 2, 3, drž. 150 vpravo. 100 retardé zprava rychlý. 50, levá 1, 1, 2, sloup utáhne 3, 2 bordel. Váže levá 3, 30 brzda, levá 4. Váže pravá 4, 2, váže pravá 6 přes, 20 levá 6, 5. Joj, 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 80, brzda pravá, 5 odboč. Snad trefili, doufám nemám defekt. Druhé kolo, já taky. Pravá 5 odboč, hned levá 5 klouže moc, 80 levá 9. Jak se chová auto? Dobrý. 30 pravá 9, 150 pravá 9, joj. Pravá 9. Tam tě někdo povzbouzí. Ty máš přidat. 30 levá 5 teč. 20 levá 5 středem. 150. Levá 5 výjezd vpravo. 20 pravá 5 ven. 80. Levá 5 ne, opakuji ne, 50, levá 3 středem, váže pravá 1 vpravo, 50 pravá 5, levá 6 přes, váže levá 1, 2, 3, drž, 150. Tak jo, no. Vpravo 100, retardér zprava rychlý. Padesát. Levá jedna, jedna, dva, tři. Sloup utáhne, dva, bordel. Váže. Levá tři, 30. Brzda levá 4. Váže pravá 4, 2. Váže pravá 6, přes. 20, levá 6, 5. A jedeme do třetího kola. 80. Brzda pravá 5 odboč. 5. Levá zebříčka klouže moc. 80. Levá černá dlouhá zlobatá chlupatá. 30. Černá dlouhá chlupatá zubatá.
150. Pravá černá, dlouhá, zubatá, chlupatá. 30. Levá zebřička teč. 20. Levá zebřička středem. 150. To byla vovorička, to byla vovorička. Nebyla, výjezd vlevo. 20, pravá zebřička ven. 80. Levá zebřička ne. Pojedem ven už, nebo co? 50. Levý ježiček středem. Už jdeme ven, nebo ještě ne? Ne, ještě jedno. Váže pravá myšička vpravo. 50. Váže levá myšička, veveruška, ježiček, drž. 150 vpravo. 100 retardér zprava rychlý. Na ten jsem nic nenašla, ale můžeme třeba dinosaura. 50 levá myšička, myšička. U veverušky utáhne, ježiček. Veveruška bordel. Váže levý ježiček. 30 brzda, levá kočička. Váže pravá kočička veveruška, váže pravá přes vlčka, 20, levá vlček zebřička. Osmdesát. Brzda. A teďko pojedeme ven. A já se teďko budu kochat, můžu. Jedeš krásně, moc se mi to líbí. To je lidi, já budu mávat. Mávám. Takhle jsem nikdy nejela, že by jsem se jako kochala. Levá 5, výjezd vpravo. Pravá 5 ven. Levá 5 ne. Pak bude nějaká levá trojka. A už pojedeme ven, už je to dobrý, už jsme skoro venku. Pravá 1, pravá 5, levá 6, 6. Juhu, ty kráso. Naschledanou. Jo, vypnu. Jedno mi to trošku uteklo, ale byla vybojovaná. Drž.